Takže čau, mé jméno Ondra Volček a já vás vítám u dalšího videa z Akinátora. Jelikož se vám minulý díl opravdu líbil, tak jsem si řekl, že bych mohl vydat další díl. Spoustu lidí má na mém kanále oblíbenou sérii Free AM Challenge. Proto jsem si řekl, že oblíbeného Akinátora s oblíbenou Free AM Challenge spojím a vyzkouším něco jiného. Momentálně jsou totiž 3 hodiny ráno a já jsem si řekl, že zapnu Akinátora a vyzkouším, jestli je jiný, než by byl přes den. Jestli ty postavy najde rychleji, anebo jestli bude mít nějaké více děsivější otázky. Samozřejmě z tohoto důvodu jsem si řekl, že dneska budu hledat děsivé a hororové postavy, a jaké to se dozvíte samozřejmě až za chvilku. Pokud by se vám toto video líbilo a chtěli byste i další podobné, nějaké s Akinátorem, dejte tady aspoň 5000 lajků, za to bych byl opravdu hodně rád. Zároveň mi dejte odběr, pokud mi ještě neodebíráte, a zvoneček, aby vám žádné nové video už nikdy neuniklo. Myslím si, že Akinátora nemusím nikomu představovat, Free AM Challenge asi už vůbec ne, takže se můžeme směle pustit na první postavu dnešního večera. Můžete si všimnout, že už tady mám připraveného Akinátora a my jdeme na první postavu, kterou bude babička Granny. Myslím si, že tuto hororovou postavu z této hry asi znáte úplně všichni a my to nebudeme nadále zdržovat. Opět první typická otázka, jestli je to youtuber. Ne, tentokrát babička Granny youtuber není. Jestli postava opravdu existuje? No, samozřejmě v tom virtuálním světě ano, ale v reálném světě bohužel ne, takže musíme dát ne. Jestli je ze hry? No, už třetí otázka, už se to celkem blíží. Neříkám, že přímo k babičce Granny, ale k nějaké postavě ze hry, takže zmáčkneme ano. Jestli je to holka? No, spíš bych ocenil jako otázku, jestli je to žena, ale ano, samozřejmě je to holka, takže dáváme ano. Jestli používá zbraně? To úplně ne. Jestli je z nějaké hororové hry? To si děláte srandu, to je šestá otázka a prakticky už to skoro uhodlo tuto postavu, takže ano. Jestli je to nějak spojeno s Five Nights at Freddy's? Ne, momentálně ne. Jestli má bílé vlasy? No, neřekl bych, že to jsou vlasy, ale řekněme ano. Jestli někdy dávala pusu na televizi? Tak o tom teda nevím, takže dám, že ne. Jestli je to stará paní? Ano, je to stará paní a jestli se stává starší, nebo jak to přeložit. 11. otázka, myslím si, že už po této otázce jí to určitě uhodne. A jestli ne, tak nevím. The Granny, vidíte. Že by měla teda jako bílé vlasy, to se úplně říct nedá, i když něco tam vzadu má. Ale úplně nevím, dáme samozřejmě ano a dostaneme body za ocenění, že Akinátor uhodnul postavu, na kterou myslíme. Mimochodem, pokud byste se divili, proč jsem takový červený, nebo nevím, jak to jde přesně vidět, i když jsou 3 hodiny ráno, nebo vlastně něco po 3 hodině ráno, tak je mi sakra velké horko. Nechápu, jak se to děje, ale tohle se nedá vydržet. Mám tady samozřejmě zavřené i okna, aby ta atmosféra byla taková, jaká je vždycky u těchto challenge. No a my se můžeme vrhnout na druhou postavu. Jako druhou jsem si zvolil opět typickou postavu ze hry, hororovou Evil Nun, neboli The Nun, prostě jeptišku. Asi víte všichni, jak vypadá, fotku tady asi dávat ani nebudu, protože všichni to znáte z internetu, z různých videí a tak dál. Takže hned tady máme první otázku, úplně stejnou jako minule, jestli je to youtuber. Ne, není. Jestli je to holka, tak opět asi bych řekl jako předtím, je to spíš žena, ale samozřejmě je holčičího neboli ženského pohlaví, takže ano. Jestli opravdu existuje, opět ne, sice je nějak spojena se školou v tom smyslu, že by mohla být jako na té škole, ale logicky je to z hororové hry, je to i z filmu, takže ne, opravdu neexistuje. Jestli je ze hry, ano, samozřejmě ze hry. Jestli používá pistole, teď úplně nevím, jestli Evil Nun používá pistole, ale myslím si, že spíš ten žák, který chce zabít, může používat nějaké zbraně, takže asi ne. Jestli je z hororové hry, ano. Opět se to ptá, jestli je to spojeno s Five Nights at Freddy's, není. Jestli má bílé vlasy, nemá. Jestli má černé vlasy, řekl bych, že asi ano. Jestli je to duch, no Evil Nun asi není duch, takže ne. Jestli chodí do školy, no, dá se říct, že je spojená se školou, takže dáme ano. Jestli používá nůž, myslím si, že jo, že ho má. Jestli má fialové vlasy, nemá. Jestli je ze hry Yendir Simulator, nevím, jestli to čtu správně, ale samozřejmě ne. Jestli je to Japonka, tyjo, já nevím, jestli je to Evil Nun japonská, dám, že nevím. Ne, neovládám svůj charakter. Jestli je to člen nějakého klubu, ne. Jestli mluví japonsky, to opravdu nevím.
Jestli má oblečeny boty, ano. Jestli je z nějaké hry Konami, vůbec nevím. Jestli je spojena se školou, ano. Jestli je v lásce, nebo jestli je zamilovaná do nějakého muže, asi ne. Jestli vždycky chodí v černém, jako oblékaná, ano. Jestli je jeptiška, vidíte tu otázku, 24. otázka, přímo se nás to ptá, jestli je to jeptiška, ano. A vidíte, I think of evil nan, přesně tak, dáme ano a budeme pokračovat další postavou. Abych toho Akinátora tak trošku přelstil, tak jsem si řekl, že zkusím třetí postavu. Opět třetí hororovou postavu ze hry a teď to bude takzvaný pan Maso, Mr. Meat. Věřím, že spousta z vás tuto postavu znát nebude, ale pokud sledujete například Asimistra nebo Portyho, tak tuto postavu znát budete. Je to takový trošku tlustý, hololavý pán, který má sekáček na maso, ale neporcuje úplně tak zvířecí maso, ale bohužel lidské. A my ho jdeme momentálně zkusit najít. Už po třetí stejná otázka. Je tvůj charakter youtuber? Ne, není. Dneska totiž nehledáme youtubery. Jestli je to reálná osoba? Není. Jestli má vlasy? Bohužel nemá. Jestli je to z nějaké TV... nějakého TV pořadu pro děti? Není. Jestli stojí na dvou nohách? No, dá se říct, že ano. Jestli je opět z nějaké hororové hry? Ano, je to hororová hra. Zase, jestli je spojený s Five Nights at Freddy's? Není. Chápu, že to pro vás je asi nejvýznamnější hororová hra, ale prostě ne. Opět, jestli pořád chodí v černém? Ne. Jestli je to učitel? No, já si myslím, že asi ne. Jestli byl v nějakém filmu? Nebyl. Jestli nosí oblečení? No, tak něco na sobě měl. Ne, žena to není. A není to dokonce ani, jak se to řekne česky, skeleton, jako kostlivec, ne, neovládám svůj charakter, jestli je černý, není, ano, je ze hry, samozřejmě, jestli je spojený se zombíkama, možná, jestli je velký, ano, jestli je tlustý, ano, jestli žije v Asylum, tyhle, co to je, pane bože, překlad toho slova, no nespomenu si, takže dám, že nevím. Jestli byl někdy v nemocnici, asi ano. Jestli může jumpscarenout, asi jo. Jestli je to naštvaná osoba, ano. Jestli je to uhodne, tak mi asi švihne. Upřímně to myslím. Je tady nějaký Chris Walker z Outlastu, vypadá hodně podobně, ale není to pan Maso, ale dáme, že ano, protože dále se s tím nechci zabývat. Momentálně bych rád zkusil uhodnout Pennywise, kterého už jsem zkoušel minule, někdy o prázdninách jsem už to točil. Dobře, vyzkoušíme to, protože minule ho to uhodlo a uvidíme, jak rychle ho to uhodne dnes. Minule jsem to totiž hrál na počítačové verzi, dneska to hraju na mobilní, jak jste si mohli všimnout, takže uvidíme, jestli tam bude třeba nějaký rozdíl. Jestli je můj charakter známý pro dělání YouTube videí, opět ne. Je to reálná postava, nebo reálná osoba, dá se říct, že ne. Jestli je to žena, není. Jestli má vlasy, jako ano, má. Jestli je z anime, není. Jestli byla v nějakém televizním filmu, ano. Jestli je to superhrdina, určitě ne. Jestli byl v nějaké animované pohádce, nebyl. Jestli umí čarovat, neumí. Jestli používá pistole nebo zbraně, ne. Jestli je zlý, ano. Jestli hrál v nějakých hororových filmech, ano, hrál v To nebo v It. Jestli má červené vlasy a už to začíná, ano. Jestli je to panenka, ne. Jestli je to clown, ano. A myslím si, že tady není co řešit. Pennywise z filmu It. Ještě se tady načte ta fotka a vidíte s typickým balónkem, takže dáme ano. A nechte mě přemýšlet, jakou další postavu, jakou další hororovou postavu, hororový charakter bych mohl zkusit uhádnout. Už totiž nechci dávat další stejný, jako v tom minulém videu o prázdninách, takže potřebuji popřemýšlet, který hororový film nebo kterou hororovou postavu jsem ještě nehádal. No, to bude ještě dost těžké, protože teď momentálně opravdu nevím. Dobře, minule jsem hádal Slendermana, dneska bych mohl zkusit najít Slendrínu. Pokud nevíte, kdo to je, já to vůbec taky nevím, ale myslím si, že to má něco spojeného s Granny nebo možná dokonce s tou Evil Nun. Vůbec nevím, jaký popis, ale snad něco podobného najdu. Jdeme to najít. Ne, youtuber to není, ne, doopravdy neexistuje, ano, je to žena. Je ze hry, jo, je ze hry. Jestli používá zbraně, spíš ne. Jestli je z hororové hry, ano. Five Nights at Freddy's, opravdu ne. Jestli má bílé vlasy, pokud si vzpomínám dobře, tak nemá. Vždycky dělá takový jumpscare a je to spíš jako
Myslím si, že má spíš černé vlasy, takže ne. Jestli má černé vlasy, dáme ano. Jestli je to duch, já si právě myslím, že ano, že Slendrina je duch. Jestli je spojená se slovem Slender. Lidi, chápete to? Těch duchů, možná i známých duchů, může být opravdu hodně. A hned se mě to ptá na tohle, tak dám, že ano, jestli obvykle nosí jakože šaty bílé. No zkusím dát ano, ale nejsem si jistý, jestli jako nosí. Slendrina. Ono to opravdu uhodlo Slendrinu. Musí se načíst ta fotka. Bohužel ta fotka se stále načítá, nechce se nějak načíst, ale vidíte to tam, Slendrina the Cellar, nebo něco takového, nevím, jak se to přesně čte, dám ano. A dostali jsme ohodnocení, sice to nám to neukázalo tu fotku, kterou jsme chtěli, ale bohužel, dobře, abych to nějak zhodnotil. Když pominu to, že jsou 3 hodiny ráno a peču se tady jak nevím kde, tak jo, video to bylo zajímavé, že by dával nějaké jiné otázky než přes den, to bych úplně teda neřekl. Každopádně jsem si to celkem dost užil a doufám, že i vy. Doufám, že jste hádali společně se mnou, nebo to je blbost, spíš společně s Akinátorem, i když vy jste věděli, na koho myslím. Dobře, zapomeňte na to, co jsem momentálně řekl. Co je ale důležité je to, že pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste další děsivé videa, nebo další videa s Akinátorem, určitě tady můžete dát like. Za 5000 lajků budu opravdu rád a rád pro vás natočím další podobné video. Pokud se vám ovšem video nelíbilo, tak dejte dislike. Za nějaký počet dislikeů určitě nebudu dělat nic speciálního, ale je to váš názor a já to plně respektuju. Pokud se ti ovšem video líbilo hodně, můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska stál Ondra Vlček, spojenec Akinátora, a u dalšího videa zase čau.